požární útok a není to tam. Je to rekordní pokus. Kluci se projeli k nám do širokého dolu, určitě alespoň na svazák, tak doufejme, že jim bude chutnat. No a já musím teď konstatovat, že po... Samozřejmě máme tady ještě nejlepší slovenské týmy, které přijdou na řadu za chvíli, ale že po odběhnutí...